Markéta, Radio Orion, hezké dopoledne přejeme. Baník, tak to je fenomén a tenhle fenomén slaví jste výročí opravdu ve velkém stylu. Z toho důvodu je teďka ve studiu Hydrádia Orion i Matěj Štorala, organizační šéf Baníku, ahoj. Ahoj, dobré dopoledne všem posluchačům. Který nás přišel jednoduše pozvat na něco, co se ohledně Baníku děje a tím asi teďka aktuálním děním je výstava Baník Expo, která se koncem dubna velkolepě otevřela v Dolním světě techniky v Dolních Vítkovicích. Ve velkém světě konkrétně, abychom věděli kam. Matěj, v rámci té výstavy proběhlo teda i něco zajímavého a to bylo dražení fotografií od fotografa Ondřeje Píchy. Jsou součástí kalendáře. Ano, je to tak. My jsme chtěli zužitkovat ten kalendář naplno, protože si myslíme, že se velmi povedl. A proto jsme udělali charitativní dražbu těchto fotek, potažmo obrazů z tohoto kalendáře. Přímo při otvírání vlastně naší výstavy Baník Expo a povedla se nám vydražit velmi zajímavá částka, cca 230 tisíc korun. Takže jsme s tím velmi spokojení. Ondra je velice známý fotograf, Ondřej Pícha. Jak se vám podařilo ho přesvědčit ke spolupráci s vámi? Ondra má rád výzvy a jelikož je Pražák, tak pro něho Ostrava je velká výzva. No, tak určitě se neváhal a připojil se k nám a chtěl být součástí oslav 100 let Baníku Ostrava, tak proto nafotil tenhle fantastický kalendář. Ty jsi říkal, Matěj, Pražák, já okamžitě mi naskočila jako Sparta, promiň. Tak jak se mu právě spolupracovalo s naším prostředím? Je Sparťan mimochodem, Ondřej? Nechci to potvrdit ani vyvrátit. Možná ani on ne, radši. Ale strašně se mu líbí Ostrava, protože on ví, že Ostrava je krásná, ty naše industriální prostory jsou fantastické a proto, a hlavně osobnosti, které jsou v tom kalendáři, jsou fantastické, tak proto neváhal ani minutu a hned se vrhl do toho s náma udělat kalendář. Ok, tak pojďme na ty osobnosti, které tam jsou. Jsou tam v podstatě úplně všechny, ať už to jsou vítězi Ligy mistrů, Milan Baroš, Marian Kulovský, legendy, Rostě Vojáček, Luděk Mikloško, Werner Líčka. Ten kalendář je opravdu široký a je tam záběr na opravdu všechny legendy Baníku Ostrava. Kde ho dostaneme? Kde si ho můžu koupit? Dá se koupit ve všech fanshopech Baníku Ostrava, takže určitě neváhejte, ještě pořád tam je, takže můžete kupovat. Vlastně každá fotka je unikátní v tom, že je focená na jiném prostoru. Využili jsme samozřejmě ty nejznámější místa v Ostravě, jako je Dolní oblast Vítkovice, Síkorák, Bazaly. No tak jasně, že Bazaly. Takže určitě si tam ty místa každý najde. Jsou tam lehce schovány, protože ti dominantní na té fotografii jsou právě ti hráči a ty legendy toho Baníku, ne to místo, kde se fotilo. Jasně, tak tam ne o ně, to jsme pochopili. Ale stejně mi to zajímalo, ty jsi součástí i nejenom Baníku, ale i této výstavy, tak prosím tě, mě jako matku, taky manželku, ber mě tak, jakože ne úplně baníkovce, jak bys mě nalákal právě na výstavu? Nalákal bych tě tak, že je tam spousta interaktivních hravých prvků, které se prostě dětem budou 100% líbit a hold maminky, které nejsou úplně fanoušci Baníku, to musí vydržet. Máme tam strašně zajímavou věc, což je multiball, což je velká interaktivní stěna, na kterou si můžete zakopat, zaházet, cokoliv. Děti to strašně baví, protože trefujete buď to fotbalovou branu s brankářem, anebo různé příšerky. Je to opravdu velmi hravé a děti tam dokážou zaseknout na opravdu dlouhou dobu. Jo, jinými slovy, pokud nejste zrovna té elitě těch skalních fanoušků, tak to vůbec nevadí, ba naopak, užijete si i vy, i vaše ratolesti. Výstava Dolní oblast Vítkovic, nebo Dolní Vítkovice, chcete-li, ve velkém světě techniky už je otevřena a bude až do konce října. Stačí přijít, lístky koupíte tam, nebo už klidně i na online e-shopu, jsme se dozvěděli. Takže všechno jde. Matěj, ještě něco v plánu? Baník má v rámci velkých oslav z tého výročí v blízké době? Samozřejmě nekončíme. Opravdu každým dnem čekáme na finální podpis smlouvy a oznámíme definitivně soupeře pro slavnostní utkání, které by se mělo odehrát v červenci tohoto roku. Aha. V září finišujeme s našima oslavama dvoudenním hudebním festivalem Baník 100 Fest na Slezsko-Ostravském hradě, kdy nám právě teď 1. května skončila druhá vlna prodeje vstupenek, takže neváhejte kupa vstupenky, máme prodaných několik tisíc vstupenek a ten areál není nafukovací. Tak bych to skončila. Já se budu těšit vy taky. Tolik Matěj Štorala, organizační šéf Baníku, díky, že jsi byl dneska s námi. Já taky děkuji, mějte se fajn.